Delegáti mimořádné valné hromady si zvolili v Nymburce nové vedení fotbalové asociace. Předsedou se stal už v prvním kole volby dosavadní generální ředitel společnosti STES Martin Malík. Ten získal 120 hlasů v České a 55 hlasů v Moravské komoře. Celkem 25 delegátů pak bylo pro jeho protikandidáta Petra Fouska. Výsledek dnešní valné hromady nechápu jako vítězství Martina Malíka, ale jako vítězství celého českého fotbalu. Já jsem za český fotbal strašně rád, že jsme si dokázali v tomto případě zvolit nové kompletní vedení. Myslím si, že pro celý český fotbal, pro celý český sport je tohle velmi dobrá zpráva. Život samozřejmě běží dál, porážky ke sportu i k fotbalu patří, takže takhle to beru. Samozřejmě Martinovi Malíkovi gratuluju a přeju českému fotbalu, aby v následující fázi dokázal dobře řešit ty úkoly, které před ním stojí. Prvním místopředsedou byl za Moravu zvolen Zdeněk Zlámal. Obhajoba se vydařila také na pozici druhého místopředsedy za Čechy Romanu Berbrovi. Volba nového vedení probíhala nakonec podle starého klíče, protože nedošlo ke schválení nového znění stanov FAČR, které by systémově měnilo patovou situaci při volbě předsedy. Proti byla v tajné volbě Moravská komora, ze které návrh výkonného výboru podpořilo jen 22 z celkových 74 delegátů. Já si myslím, že tu společnou řeč nandeme a myslím si, že už jsme i dnes už našli. Já tady mám bezprostředně po ukončení této tiskové konference se svými kolegy ještě debatu se zástupci UEFA a FIFA, abychom se shodli na termínech toho nejbližšího, co uděláme. A samozřejmě to B, to, co musí nutně následovat, je intenzivní jednání, tak abychom v této věci nalezli konsenzus, který dokážeme, a já pevně věřím, že ho dokážeme nalézt a dokážeme představit jak FIFA, tak UEFA, protože to, co by nás čekalo v okamžiku, kdy ten konsenzus nalézt nedokážeme, tak myslím, že zcela jasně zaznělo v průběhu dnešní valné hromady a že jste to všichni měli možnost slyšet a zaznamenat.